Jsou velké, chlupaté a lidi se jich bojí. Tarantule neboli sklípkani. A ty nejdivočejší žijí v Austrálii. To, že jde o australský druh, se pozná už podle toho, jak se dá snadno rozdráždit. Na tarantule musíte velice opatrně, okamžitě se otočí a kousnou vás. I když jsou tarantule mezi pavouky opravdovými obry, vítáme je doma stále víc a víc. Ať už v nás vzbuzují lásku nebo odpor, rozhodně nás tarantule nenechají chladnými. A náš vztah k nim nekončí jenom v obchodě s domácími mazlíčky. Bez ohledu na to, co k ním vlastně cítíme, toho o nich vlastně mnoho nevíme. A přitom bychom spoustu z nich mohli ztratit velice brzy jednou provždy. Po žádném jiném pavoukovi nedostala jméno vesmírná mlhovina. A všude, kde tarantule žijí, se jim říká nějak jinak. Ptakožrouti, sklípkani nebo podzemní tygři. Čím jsou tarantule tak specifické? Jsou nejstaršími pavouky na této planetě a svými jedovatými zuby dokážou zahambit ledajakého hada. Vědci v nich vidí takzvané primitivní zástupce čeledi sklípkanovitých. Všechny tarantule se vyznačují určitou kombinací pěti charakteristických znaků. Za prvé mají velice chlupaté tělo. Za druhé, na koncích dlouhých nohou mají husté podložky z chlupů a drápy, které dokážou zatáhnout jako kočka. Za třetí, snovací bradavky ve tvaru prstů mají velice dlouhé. Za čtvrté, mají kolem ústního ústrojí několik set černých výčnělků. Tyto výčnělky jsou velice užitečné, protože jimi tarantule drtí potravu. A za páté, mají 8 obdélníkovitě rozmístěných očí, i když jimi téměř nic nevidí. Zatímco ostatní pavouci mají z těchto pěti znaků jenom některé, tarantule jako jediné mají všech pět. Primitivní pavouci spřádají vlákna. Tito pradávní tkalcovští mistři dokážou vytvářet 4 různé druhy vláken. Jejich vlákno funguje jako přírodní antibiotikum a díky nim mají pavouci svá podzemní hnízda dokonale čistá. Vlákna jim slouží k vystlání nory. Do okolí z ní potom natáhnou jakousi rohošku, tvořenou jemnými vlákny, které jim slouží jako výstražný signalizační systém. I když je pavouk zalezlý ve své noře, ví o všem, co se kde kolem hne. Vlákna mu slouží jako prodloužené smyslové orgány. Pavouci vnímají signály sokolního světa chloupky na nesmírně citlivých nohách. Ty jim slouží jako hmatový, sluchový a dokonce i chuťový orgán. O jejich záhadném životě toho však příliš mnoho nevíme. Po odhalit roušku tajemství jejich života se snaží australský vědec dr. Robert Raven. Dr. Raven je vyhlášeným odborníkem na tarantule. Studiu těchto bojových tvorů se věnuje už více než 20 let. Hledám nějaké malé díry, zkouším vypozorovat nějaký systém. Rád by našel nějaký nový druh. Při svém hledání už projel Ameriku, Asii a nyní se vrátil do Austrálie. Velice chlupatý zadeček, nebyla u holiče. Je malá, ale to nevadí. Vědcům se podařilo na celém světě identifikovat více než 800 druhů těchto pavouků. Bez svého názvu jich však po světě běhá na 2000.
Živočich, který dokáže sežrat malé ptáky a žáby, má svůj vlastní půvab, ale zjistit, čím se od sebe navzájem liší, to je práce přímo strašlivá. Tarantule představují pokaždé pořádný oříšek. Je s nimi ze všech pavouků nejvíc práce. Doufám, že než umřu, poznám je všechny. Doktor Raven má svou pavoučí základnu v Queenslandském muzeu v Brisbane. Ve zdejší sbírce chlupatých kousků se nachází i 6 druhů těchto pavouků, které dostaly své jméno v Austrálii. Doktor Raven začal pavouky studovat, protože si to dal jako svůj soukromý úkol. Na vysoké škole jsem si musel vybrat nějaký obor, kterému bych se věnoval. A tak jsem si řekl, že nejlepší bude studovat to, čeho se děsím nejvíc. To byli pavouci. Občas si uvědomím, že se jich bojím pořád, ale už ten svůj strach dokážu ovládat. Tarantule jsou vyhlášenými zabijáky a většina z nás se jich štítí, ať už živých nebo mrtvých. K lidem, kterým fobie z pavouků zasahovala do života, patřil i Warwick Angus. Než nastoupil na vysokou školu, nemohl se podívat na tyto chlupaté živočichy ani na fotografii. Hned ucítil panickou hrůzu. Jako kluk jsem se pavouku strašně bál, měl jsem arachnofobii. Bylo to tak zlé, že když byl v nějaké místnosti nějaký velký pavouk, musel jsem z té místnosti pryč. Měl jsem dojem, že po mně ten pavouk leze, i když jsem věděl, že to tak není. Měl jsem takový dojem, a tak jsem musel z té místnosti pryč a musel jsem si sundat tričko nebo třeba mikinu, prostě co jsem měl na sobě, protože jsem měl pocit, že po mně leze. S tím jsem musel něco udělat, je to hrozný pocit. Na své fobii mohl něco změnit jedině tím, že se o živočichovi, který ho tak děsil, pokusil něco dozvědět. A místo toho, aby se pavouku bál, ho nakonec pavouci uchvátili. Dnes doma se svou dívkou Simonou chová ochočený exemplář, kterému říká Incy Vincy. Nezapomíná ovšem na to, jak může být tento pavouk nebezpečný. Tito pavouci jsou jedovatí a člověku nebezpeční, takže i když jsou ochočení, nemůžete si s nimi moc hrát nebo jim dávat pusu, jako třeba kočce nebo psovi. Zajímavé ovšem je, že lidé se u pavouku nebojí jejich jedu. Nebojí se ani tak, že je pavouk kousne, ale děsí je, že by po nich přešel. Tohle by si měl zkusit každý. I když si lidé na tarantule musí zvykat chvíli, ne každý pavouk je tak přítulný jako Incy Vincy. Vozy, nechceš jí dát zpátky? Jasně. Každý pavouk má jinou povahu. Australští pavouci jsou na rozdíl od svých amerických příbuzných značně popudliví, zejména ve volné přírodě. V tropech i na poušti se nechají velice snadno vyprovokovat a zaútočí. Dále se vyznačují ještě jedním rysem. Vydávají zvuk, který je slyšet na několik metrů daleko. Tyto jejich záchvaty v steku zaujaly ekoložku Tracy Churchillovou. Tak pojď, copak nechceš být slavná? Těmto pavoukům se v Austrálii přezdívá štěkající nebo hvízdající, protože vydávají takový zvuk, který se tady teď snažíme zachytit. Tito hvízdači jsou sice možná hluční, ale když mají spustit na povel, dokážou být tvrdohlaví jako operní hvězda. Pojď sem. To je ono. A zaspívej. No tak udělej ten zvuk. Nežer ten mikrofon. O tom, že tito pavouci vydávají nějaký zvuk, většina lidí ani neví. Tím se vlastně vyznačují australští pavouci a tím se také liší od pavouků jinde na světě. Trpělivost se nakonec vyplácí a Tracy se dočká kýženého koncertu. Výborně. Tam neles. Americké tarantule v ohrožení vystřelují chloupky, které nepřítele štípou. Australské druhy vydávají syčivý zvuk třením částí ústního ústrojí o sebe. The
Ten zvuk, který vydávají, jsme začali zkoumat teprve nedávno. Každý druh vydává jiný zvuk. Podle nás se jedná o obranný prvek, který má odradit drobné savce a především vačnatce, kteří jsou jejich hlavními predátory. Rozsah frekvence by tomu určitě odpovídal. Máme tu jeden druh, který vydává naprosto úžasný zvuk, podstatně melodičtější než jiné druhy. Zní tak nějak zúrčivěji než ostatní. Nesmíme přesně uvádět, kde se konkrétní druhy vyskytují. S těmito pavouky se totiž Chile obchoduje a lidé by je tam mohli vyrazit sbírat. V hustém pralese na tropickém severu Austrálie žijí ty největší hvízdající tarantule. Stuart Douglas už se tu po nich pídí 10 let. Mám firmu, která se jmenuje Australian Tarantulas. Chovám tarantule v zajetí na prodej chovatelům a kromě toho dodávám farmaceutickým společnostem jed. Mám rád nebezpečná zvířata. Prvních pár kousků, které jsem chytil, bylo poměrně agresivních a to se mi celkem líbilo. To mě na nich možná přitahuje. Těžko říct. Já jsem se pavouku nikdy nebál. Stuart je v Austrálii držitelem první a jediné licence, která mu umožňuje tarantule rozmnožovat v zajetí. Chodí se dívat i na ty, které žijí volně v přírodě, ale dává si pozor, aby se to nerozkřiklo. O místech, na která chodím, moc nemluvím, hlavně protože, když jsem v minulosti někde něco prozradil, zmizely často celé kolonie. Někde jsem se totiž podřekl, kam na ty tarantule chodím. No a z jihu přijelo několik autobusů. Ne pár aut, ale autobusů lidí a ti to tady úplně vybrali. Nenechali tady jediného pavouka. Stuart má ve své sbírce i celou řadu neznámých druhů. Tady máme jednu. Tyto exempláře často končí u překupníků, ještě než se na ně stačí podívat vědci. Někdy Stuart potřebuje chytit nějakou samici, aby si doplnil stav chovných kusů. Tady máme, ta je dobrá. Vypadá dobře. Tato samice neskončí u chovatelů doma, nýbrž pomůže přežít svým divokým příbuzným. Stačí ji trochu pohladit a hned vyleze. Pavouk má mimořádně dobrou náladu. Je nepravděpodobné, že by ho kousal. Nechová se agresivně. Přitom mě ale může kdykoliv kousnout. Kdyby byla agresivní a oháněla se po mně, když jsem ji vyhrabával, vůbec bych ji do ruky nebral. Lidi jsou kvůli těmto pavoukům často úplně hysteričtí. Nechovají se k ním tak, jak by si to zasloužili. Nalíjí jim třeba do díry benzín a spálí je. To mi přijde jako obrovská ztráta. Stuart svůj nový přírůstek zařazuje doma mezi 500 ostatních. Z nich je pouze 60 dospělých samic. Zbytek tvoří mladí samci a nedospělí jedince. Tady tohle je rod Phlogyerus, který jsem vychoval. To jsou takové klidné tarantule, moc nekoušou. Proto je taky spousta lidí chová. Tady ta je stará zhruba půl druhého roku, jsou to moji miláčkové. Ti mě nekousnout. Žádný pavouk ani ten odchovaný v zajetí se ochočit nedá. Nikdo vám nezaručí, že vás nekousne. Rozhodně bude ale na lidi víc zvyklý a bude se lépe chovat. Vychovat z mladých pavouků dospělé jedince trvá Stuartovi zhruba 4 roky. Na trhu je po nich poptávka. Tady tam mě chce kousnout. Před zhruba 10 lety si je lidi domů moc nebrali, byla to taková novinka. Ale poslední 2 roky jsou v Austrálii opravdu v módě. Teď mají lidi doma často i obrovské sbírky. Psi a kočky se už asi omrzeli. Kdo by taky chtěl, aby mu na zahradě pořád štěkal pes? Na exotické mazlíčky si ovšem nepotrpí pouze Australané. V Anglii budou lidé brzy doma chovat víc plazů než psů. A stejně tak stoupá i obliba pavouků.
Tarantule se drží skoro pořád v doupěti. Pouze jednou za rok na začátku zimy dospělí samci svůj samotářský přístup pověsí na hřebík a vydají se poohlédnout po nějaké samici. Ta od nich může být i několik kilometrů daleko. Samec na zemi hledá pach jejich feromonů. Samice připravená k páření klade speciálně vonící vlákno, které samce přivede až k ní. Okamžitě zahajuje námluvy tancem, který připomíná step. V tmavých koncích pedipalp, které se mu mění v pohlavní orgány, má připravené sperma. Snaží se samici vylákat a tak dál vyťukává svůj milostný vzkaz, i když mu hrozí, že si ho samice místo páření dá k večeři. Instinkt mu velí pářit se a nezastaví ho nic, ani její nebezpečně nevraživé chování. Jejich první obětí končí nepříliš láskyplným výpadem. On je však odhodlaný prokázat jí, že to myslí vážně. Konečně se jeho rytmické výpady setkávají s pochopením a samice vylézá z nory. Pořád si ještě nemůže být jistý, samice se na něj může kdykoliv vrhnout, a tak raději vyťukává dál. Samice se zvedá do úctyhodné výšky. Nad nápadníkem menším než ona se zlověstně tyčí. Ten se s ní rychle snaží spářit. Není to však nic snadného a často se to podaří až na poněkolikáté. Konečně se mu to daří. Konec jeho pedipalpy vniká samici do těla a samec do ní vstřikuje sperma. Tím jejich milostné utkání končí. Když bude mít samec štěstí, samice ho nesežere. Někdy to totiž samice po páření dělají, tak či tak je však jeho osud spečetěn. Pokud se chce dál pářit, musí se poohlédnout po další samici. Mnoho času na to však už nemá. Samci po svém jediném období páření rychle hynou. Dlouho žijí pouze samice a po těch je také na světě taková poptávka. Na opačné straně naší planety představuje své chlupaté hvězdy každý rok divákům stále více klubů, chovatelů, pavouků. Největší zájem o pavouky mají lidé ve Spojených státech amerických, v Anglii a tady v Německu. Poptávka po obrovských pavoucích tu stoupá a zájem je i o vzácné exempláře z Austrálie, což může dosvědčit Mark Voskamper. O pavoucích z Austrálie se ví, že jsou velice oblíbení, ale špatně se schánějí. Koupit sklípka na největšího je téměř nemožné, takže se je různí chovatelé snaží chovat, aby jich na trhu bylo pořád dost. Tarantuly by se v současné době měly množit v zajetí a neměly by se sbírat ve volné přírodě. Založení chovné stanice však trvá několik let a počet lidí, kteří chtějí mít pavouka doma, kvapem narůstá. Zájem o tyto pavouky stoupá velice rychle. Před 10 lety jsme měli v Německu pouze jednu společnost chovatelů, dnes máme 4. A všechny se neustále rozrůstají. V celém Německu máme různé kluby a sdružení. Odhadem u nás chová pavouky na 10 000 lidí a řady chovatelů se neustále rozrůstají. Pro pavouky se může nadchnout kdokoliv a v jakémkoliv věku. Svou nákloností k tomuto druhu se vyznačují členové všech klubů po celém světě. Michael Keller už tarantule obdivuje 15 let. Je to takový nadšenec, že všem své kousky na výstavách svého klubu ukazuje pěkně zblízka.
a ve znamení chlupatých a nohatých kamarádů se odvíjí i jeho život doma. Všechno to začalo, když mi bylo 10. Tehdy jsem uviděl poprvé v životě tarantuly. Okamžitě jsem se do ní zamiloval. Když mi bylo o pár let později konečně 18, koupil jsem si svoji první. Teď jich mám doma zhruba 300 a fascinuje mě na nich, jak je každá jiná. Existuje tolik druhů, které mají různou barvu a každý se jinak chová. To mě opravdu chytilo a nikdy mě to nepustí. Tarantule nevyžadují žádnou intenzivní péči. Jsou čistotné, člověk se o ně příliš starat nemusí. Jsou rády, když mají klid a nepotřebují ani moc často potravu. Stačí je krmit jednou týdně a vydrží vám 30 let. Za tu dobu se svými lidskými spolubydlícími zblíží opravdu důkladně. Jak to vypadá, dokážou si své dvounohé pány skutečně omotat kolem prstu. Michael se stejně jako už spousta lidí před ním stal rychle schovatele sběratelem. Jakmile člověka zachvátí sběratelská horečka, není mu pomoci. Zatím mě to přišlo asi tak na 20 000 €. To všechno, co tady vidíte. A určitě si ještě pár pavouků koupím. Určitě. Je to můj velký koníček. Dokud se nepřejde k odchovu v zajetí v globálním měřítku, budou lidé dál tarantule lovit ve volné přírodě. V rozlehlých pouštích středu Austrálie se už odedávna skrývá celá řada neznámých pavouků. Po jejich hedvábných stopách jsem více než 2000 km daleko do vnitrozemí doputoval i doktor Raven se svou kolegyní z muzea doktorkou Bérovou. Co třeba tamhle pod tím křovím? Najít tyto plaché tvory není jednoduché, ale i doktor Raven ví, jaký je o tarantule zájem. Největší nebezpečí dnes pro tarantule představujeme my lidé. V Austrálii jich lidé ve volné přírodě uloví neuvěřitelné množství. Já jejich počet odhaduji zhruba na 10 000 za rok a nevím, jak se jejich stav daří obnovovat. Nevíme, jaké druhy si lidé odnášejí. Každý hraje v ekosystému důležitou roli. Dokud se nedozvíme, jaká ta role je, neměli bychom je z přírody brát ani zabíjet, protože nevíme, co se při tom vlastně děje. Je to velice nebezpečné. Vědci se snaží pavouky zachránit, ale je v tom jeden háček. Aby mohl být nějaký druh prohlášený zachráněný, musí mít svou vědeckou identifikaci. A identifikovat nový druh je oříšek i pro takového odborníka, jako je doktor Raven. Tarantule se nejčastěji vyskytují na pláních v okolo řek. Jejich dobře ukrytých příbytků však není mnoho. Musíme celou oblast systematicky prohledat velice pečlivě a důkladně. Je to mimořádně zajímavá detektivní práce, protože člověk při ní prověří v praxi všechny své naivní představy, které si o těchto zvířatech v laboratoři vytvořil. Tady pozná, jak to, co předtím viděl pod mikroskopem, souvisí s tím, co uvidí tady. Takhle to vypadá doopravdy. Tady to všechno je a tyto informace je třeba zmapovat na všech možných úrovních. Jak to tady vypadá, nevíme. A to je na práci v terénu to nejhezčí. Tady to má člověk přímo pod nosem. To je ono, je tady pavučina. Na naše detektivy se usmívá štěstí hned první den. Když najdete velkou samici, obvykle nedaleko budou i další jedinci. Ta díra je hodně hrubá, dala jí asi dost práce. Doktor Raven se dívá dovnitř, aby zjistil, kterým směrem nora vede. Pavouka nevidím, možná proleze podél toho endoskopu. Dejte ho zatím bokem. Pouštní tarantule si hloubí chodby hluboko pod zemí, kde je tma a vlhko. To je prachu. Sbírání pavouku je velice nepříjemné. Zvíří se přitom spousta prachu a do obličeje a do očí vám letají mouchy a hlína. Leze vám za nechty. Ale je to zároveň úžasné, protože přitom odhalujete neustále něco nového. Každou minutu. Po hodině vyplněné těžkou prací se věci blíží k hlavní komoře nory. Než začnou kopat dál, musí tarantuly najít. Tady ji máme, to je krása, pěkně vypasená. Je pěkně velká. Není moc ráda, že ji rušíme, to je vidět.
Ráda skutečně není. Samice už dlouho cítí, že blížící se vetřelec je nad její síly. Teď má na výběr, buď uteče, nebo se s ním pustí do křížku. Tak pojď. Silné přední nohy. Naštěstí se rozhodne zakousnout se do tyčky. Je krásná. Nádherná. Nevím ale, jaký je to druh. Stres, který prožívá při odchytu, by ji mohl snadno zabít. Je třeba ji uklidnit. Tolik práce kvůli jednomu pavoukovi. Je to fuška. Teď bych si dal pivo. Tak jdeme. Tarantule začnou na večeři pomýšlet za soumraku. Chutné sousto pro ně představuje třeba lezoucí hmyz. Pavouk číhá u vchodu a cítí každý krok kořisti. Vibrace jeho hedvábného radarového systému mu signalizují, kde se jeho potenciální kořist nachází a jak je velká. Tarantule většinou v úkrytu čekají, až se k ním kořist přiblíží. Když mají velký hlad, vylezou z nory a za kořistí se vydají. Pavouk během zlomku vteřiny po kořisti skočí a nabodne ji na smrtící zuby. Zpátky v noře začne svůj úlovek pěkně pomalu připravovat. Zatímco vstříknutý jed kořisti pomalu rozpouští vnitřnosti, pavouci si většinou rozprostřou na zem podložku z vláken. Neví se sice ještě úplně proč, ale podle všeho tato vlákna slouží jako potravinový obal, ve kterém si mohou pokrm odložit na později. Pevnou potravu pavouci pozřít nedokážou. Nemají čelisti a mezi zuby mají pouze maličkou škvíru, takže musí počkat, až jejich jed rozloží vnitřnosti kořisti na velice výživnou kaši. Potom tělo oběti nasají do silného žaludku. Jedna velká kořist jim vydrží i na několik měsíců. Tarantule jsou masožravci a v jídle si nevybírají. Některým se přezdívá ptakožrouti, ale ptáci se na jejich jídelníčku ve skutečnosti vyskytují jen velice zřídka. Loví všechno, co je malé a co se hýbe. V táboře si doktor Raven s doktorkou Bearovou prohlížejí svůj zatím poslední úlovek. Nejvíce je zajímá, zda tento pavouk patří mezi už známé druhy, nebo se vyznačuje nějakými zatím neznámými znaky. I když jsou tarantule největšími pavouky na světě, rozdíly mezi jednotlivými druhy se hledají jen velice těžko. Spodní část těla zatím nevidím. Vědci postupně pátrají po poznávacích znacích a jejich katalog se pomalu plní. Tak stirlingy to určitě nebude. Teď ho otočte. Přesné zařazení pavouka umožní až důkladné studium v muzeu. Tyto základní studie umožňují bližší prozkoumání pavoukovy role v ekosystému, způsobu života a jedu. Ano, takže stirlingy to určitě nebude. Mohl by to být nějaký nový druh. Stuart Douglas nejenže tarantule množí pro účely chovatelů, ale navíc jim odebírá jed pro lékařské využití.
Dá se to dělat různým způsobem, ale já využívám anestetika a stimulaci elektrickým proudem. Uspávám je oxidem uhličitým. Zjistil jsem, že tak dostanete víc jedu a že to pro pavouky není tak škodlivé. Dost často jim přitom lidé vyřezávají celé žlázy. Potom ten pavouk samozřejmě pojde. Já je chovám hlavně kvůli jedu, takže každý pavouk, o kterého přijdu, pro mě představuje značnou finanční ztrátu. Pavouk už za necelou minutu nevnímá okolní svět a Stuart se připravuje na odběr. Má jenom několik minut, potom se pavouk probudí a nebude mít dobrou náladu. Ve speciální podložce se jedové žlázy stimulují slabým elektrickým proudem. Několik pečlivě načasovaných šoků ke kořenům jedových zubů a do misky začne vytékat jed. Tarantule na složení svého jedu pracují už několik milionů let. Začali dávno předtím, než tu žili dinosauři. Jejich prastarý jed by mohl v lékařské vědě přinést objevy zásadního významu, zatím je ovšem ještě na jakékoliv závěry příliš brzy. Při odebírání jedu může nastat celá řada komplikací. Nesmí se do něj dostat ani sebemenší smítko nebo chloupek. Může se i stát, že se odlomí kousek zubu a jed kontaminuje. Existují na to různé finty, není to jednoduché. Moje společnost je ovšem přesvědčená o tom, že v tom jedu, který dodáváme, se jednou něco najde. Jak to bude trvat dlouho a jestli se to skutečně jednou stane, to už záleží na těch pavoucích. A také na vědcích, kteří jed studují. Zde se jeho studiem zabývá doktor David Wilson z farmaceutické společnosti Xenon. Jedy obsahují širokou škálu přírodních komponentů, o kterých si jinak vědci mohou nechat jenom zdát. Jed tarantule dokáže zabít drobné savce a psa usmrtí do půl hodiny. Navzdory rozšířeným obavám však jed pro lidi nebezpečný není. Zatím ještě nevíme, nakolik jsou australské tarantule nebezpečné pro člověka. Víme, že dokáže vyvolat zvracení na několik hodin, ale zatím ještě nikdo nezemřel. Přitom však existuje spousta nepopsaných druhů, takže se na tu otázku nedá dost dobře odpovědět. Doktor Wilson se snaží zjistit, zda by jed tarantule mohl vést k vývoji nového léku, který by potlačoval bolest či léčil rakovinu nebo AIDS, a to bez současných komplikací, jako je návykovost nebo špatná tolerance. Takovýto lék by se mohl nasadit, když přestane pomáhat morfium. Tým společnosti Xenon se zabývá studiem jedu těchto australských pavouků jako jediný na světě. V Americe vědci vyvinuli díky americkým druhům tarantule nový lék na srdeční onemocnění. A stejnému problému se věnují vědci v Číně. Místo toho, aby nám tarantule život ohrožovali, nám ho možná budou zachraňovat. Hluboko v džungli na tropickém severu Austrálie se skrývají ty nejméně známé druhy ze všech. Vypadají každý jinak. Někteří pavouci jsou velcí jako dlaň, jiní by se zase schovali v krabičce od zápalek. Žádný z nich se však ještě nepodařilo pojmenovat a tak se sem v rámci svého pátrání vydává doktor Raven s doktorkou Bérovou. V podmáčeném podrostu je pátrání po pavoucích poměrně nebezpečné. Tohle se chytněte, až polezete dolů, hodně to tu klouže. Hlavně dejte pozor, opatrně. Tropické tarantule si umějí hledat důmyslné úkryty. Takový pavouk může být pod každým plochým kamenem nebo v každé vykotlané větvi. Vidím pavučinu, ale kde je ten pavouk? Aha, tady. Mám ho, tady je. Vypadá dobře. Myslíte, že je to nějaký nový druh? To nevím, možná ano. První úlovek vypadá slibně, ale z jednoho malého samce se všechny znaky vyčíst nedají.
Pokud je tohle samec, potřebujeme jich najít ještě pár, abychom věděli, jak vypadá samička. Možná je to zásadní úlovek. Bylo by fajn, kdyby se nám je podařilo zařadit. Řekl bych, že tu budou i daleko větší. Zkusíme najít dalšího? Mladí samci nevykazují všechny znaky své čeledi a pokud má doktor Raven pojmenovat nový druh, musí najít ještě samičku. Ta by mohla žít někde nedaleko. Podíváme se sem, Vida. Vida, tady ji máme. Ano. Nádhera, vypadá úplně jinak. A není zahrabaná. Tak jdeme na to. Zkusíme ji chytit. Uvidíme, kam se vydá. Máte ji. Je krásná. Tady to jde docela dobře. Ano, daleko lépe než na poušti. To určitě, vezmeme ji domů a tam se na ně pořádně podíváme. Další. Náš tým vědců v terénu splnil svůj úkol a doma ho čeká další. Během několika týdnů až měsíců po páření podle konkrétního druhu samička vytvoří silný papírový kokon, ve kterém budou její vajíčka v bezpečí. Každý den ho několik hodin převrací a větrá, aby se vajíčka uvnitř neslepila k sobě. Budoucí matka drží stráž nad svým potomstvem a zámotek opouští jen tu a tam, aby připravila speciální komoru pro mladé. Některé druhy zcela ucpou ústí nory, aby se dovnitř nedostalo nic, co by mohlo kokon poškodit. Velké nebezpečí představují například mravenci. Po několika týdnech samička už cítí, jak mláďata v zámotku kopou a jak tlačí na stěny. Nebude to trvat dlouho a protlačí se ven. U některých druhů stráví samička bez potravy několik měsíců. Čeká, až se její potomstvo ze své hedvábné skořápky vyklube. Malí pavoučci jsou velice drobní a na svých osmi nohou se ještě nejistě potácejí, jinak však mají plně vyvinuté tělo. Několik stovek mláďat si teď musí najít cestu k východu a jejich máma si konečně může odpočinout. Vzhledem k vysoké úmrtnosti se však dospělosti dožije z každých 10 mláďat jenom jedno. Kam se však teď vydat? Malí poutníci instinktivně jdou za čerstvě položenými vlákny, která je zavedou do místnosti určené speciálně pro ně. Čím je tu větší tma, tím se pavouci cítí bezpečněji. Tady budou společně čekat, dokud jim tělo nestvrdne a oni nebudou moci vylézt ven. Doktor Raven po návratu ze svého výletu uchovává některé nasbírané pavouky v alkoholu. Nyní musí jejich tělo důkladně prozkoumat a určit, které druhy jsou nové. Tarantule z džungle má velice specifický vzhled a jak už to u pavouku bývá, nejspolehlivějším znakem jsou nohy. Ty čtvrté nohy jsou daleko silnější. Z noh se dozvíte o spoustě pavouků v podstatě cokoliv. Nachází se v nich spousta informací. To je nové, má třetí dráb. Zajímavým znakem je třetí dráb. A jak to vypadá mezi chelicerami? Ještě pozoruhodnější znak se však nachází mezi zuby.
S něčím takovým se doktor Raven za 20 let studia pavouků příliš často nesetkal. Mezi zuby se nachází drobný sluk černých ostnů. Tak to je nová věc. Ostny mezi chelicerami. To je určitě nové. Tak jdeme na to. Je to určitě nový druh, je to super. Má znaky, které spojují dohromady dva rody, takže se nejedná jenom o nový druh. Může nabourat rozdělení systému na dva rody a hranice, které jsme pro tyto jednotlivé podskupiny vymezili. Tento nový druh tarantule je nyní třeba nějak pojmenovat. A zde začíná ta nejnáročnější část výzkumu. Důležité části těla se oddělí, očistí a připraví se ke skenování pod elektronovým mikroskopem. Jednotlivé části se na podstavcích umístí do vakuového přístroje a pokryjí se nesmírně jemnou vrstvou zlata. Skener dokáže pozlacené končetiny zvětšit až 50 000krát. I ty nejdrobnější chloubky vypadají jako kmen stromu. Když nějaký vzorek dáte pod elektronový mikroskop, dostanete úplně nový pohled na dané zvíře. Je to úplně jiný svět. Jsou vidět veškeré chloubky do těch nejmenších detailů. Někdy jsou dokonce vidět i bakterie, které uvízly na kutikule. Tvar každého chlupu do značné míry vypovídá o jeho účelu, ať už slouží k filtraci potravy nebo k měření teploty. Skenování umožní doktoru Ravenovi nashromáždit seznam jednotlivých znaků, jejichž kombinace rozhodne o zařazení daného druhu. Na těchto ostnech na chelicerách bychom pod normálním mikroskopem viděli jenom něco černého a nic víc. Důležité je, že mají dokonce i jiný tvar než okolní chlupy. Jedná se o velice krátké, silné ostny, které na konci mají takový krátký háček. A to je velice neobvyklé. Důležitý je každý detail. Doktor Raven má před sebou několik měsíců skutečné detektivní práce. Další členkou týmu zaměstnanců muzea, kteří se zabývají pavouky, je bioložka Marta Janézová. Ta se specializuje na tarantule ze své rodné země, z Mexika. Do fronty mrtvých pavouků, kteří čekají na svůj název, přibude každých pár měsíců nová várka. Marta však pracuje hlavně s živými exempláři. Přivezla si z Mexika několik stovek pavouků, kteří mají takovou cenu, že je musí mít schované na tajném místě. Budu tarantule studovat ještě spoustu let. Ještě neznáme odpověď na řadu otázek. Pavouci, které studuje, mají často za sebou nepříjemné zkušenosti. Některé zabavila policie pašerákům dokonce až v Německu a nebezpečí jim hrozí i nadále. Máme je na tajném místě, protože celý rod Brachypelma je chráněný. Jedná se o velice cenou sbírku, protože tu máme dospělé jedince i mláďata. Překupníci by se nám sem mohli vloupat, pavouky ukrást a pak se pokoušet je někde prodat. V 70. letech dali krásní a klidní jedinci tohoto rodu vzniknout vlně zájmu o pavouky po celém světě. Jimi začala móda chovu pavouků, které lidi vzápětí téměř vyhubili. Dnes jsou tito pavouci na celém světě chránění, ale zkušenost z Mexika nám může posloužit jako poučení. Jejich stavy neustále klesají, protože mizí jejich přirozené prostředí a stávají se terčem překupníků. To je na celém světě největší problém. Co by se mělo dělat dřív? Mělo by se nejdřív prošetřit, jestli je nějaký druh skutečně ohrožený, nebo je lepší začít ho rovnou chránit a až potom ho studovat. Podle mě by se měly druhy nejdřív chránit. Bez vědeckého jména se pavouci chránit nedají. Proto se stávají snadnou kořistí překupníků na celém světě. I když je jejich vývoz ilegální jako v Austrálii.
Existuje rozsáhlý černý trh, o kterém víme. Australští pavouci mají velkou cenu, protože se s nimi nesmí obchodovat. A protože je těžké je sehnat, mají velkou prestiž, stoupá jejich cena a lidi o ně mají zájem. Cena až $1000 za vzácného pavouka je až příliš lákavá. Ať už má takové vzácné zvíře zbarvení jakékoliv, čím je vzácnější, tím je dražší. Otázka proto zní, kdo by se měl koho bát? Pytláci navíc nejsou jediným postrachem pavouků. V některých zemích jsou tarantule oblíbenou pochoutkou. Tady v Kambodži mají místní tarantule nejraději čerstvě chycené. Trochu je okoření osolí a přidají česnek a tarantule skončí smažené v oleji. Tyto chlupaté pamlsky však nejsou jenom pro chudé. V těchto pavoucích tu jsou velké peníze. Do vesnice z Kuoných právě dorazili 4000. Pocházejí z místních lesů. Lovci jim nejdříve odstraní zuby a potom je prodávají živé prodejcům na trh. Pro celou rodinu tito pavouci představují jediný zdroj příjmu, takže tu panuje silná konkurence. Během hodiny jsou pavouci prodaní a objeví se na tržnici. Prodávají se naložení v rýžovém víně jako tradiční lék na bolesti zad a nespavost. Většina z nich však skončí v oleji na pánvi. Vesnice Skuon si vysloužila přezdívku Spiderville a místními chlupatými pochoutkami je vyhlášená široko daleko. Ještě teplí pavouci se tu nabízejí jako rychlý zákusek na křižovatce u tržnice. Tuto křupavou dobrotu si sem jezdí za 10 centů za kus kupovat lidé až z hlavního města Phnom Penh. Opravdoví labužníci si své jídlo pečlivě vyvírají. Nohy musí být pěkně křupavé a tělíčko bohaté na proteiny zase šťavnaté. Pro cizence to je nejspíš velice nezvyklý pokrm. Místním slouží pavouci jako delikatesa už několik set let. Je s podivem, že se stavy těchto chlupatých živočichů vůbec daří obnovovat. Deset dní poté, co se vyklubali z kokonu, začíná mladým pavoukům měkké tělíčko tvrdnout a rychle rostoucí nové generace svůj vymezený prostor vyplní. Jejich máma musí našlapovat velice opatrně. Dává si pozor, aby žádného z potomku nepřišlápla a zlehka se pohybuje po noře s mladými. Malí pavouci doposud žili z energie ze žloutku. Nyní však už potřebují dostat další přísun živin. Jako potrava jim poslouží třeba šťavnatí termiti. Hladoví pavoučci vezmou za vděk čímkoliv, co je menší než oni. Deset procent mladých pavouků, kteří se dočkají dospělosti, čeká dlouhý život. Samci žijí 4 až 5 let, samice až neuvěřitelných 30 let. V takto rušné společnosti ostatních stráví pouze své první dny. Brzy si půjdou každý svou cestou. Jakmile uvnitř dojde potrava, pustí se do svých sourozenců, což je spolehlivý signál, že by se měli vydat do světa. Takže, kdo jsi a odkud jsi? Na to přijdeme. Doktor Raven po několika měsících bádání zjistil, že se skutečně jedná o nový druh tarantule. Teď mu musí dát oficiální název.
Nový druh je třeba pojmenovat hned z několika zásadních důvodů. V první řadě proto, aby se mohl chránit. Jakmile mu dáte jméno, můžete začít zkoumat jed a vydávat studie. Navíc je tu i fakt, že o tyto pavouky se zajímají překupníci, takže je potřeba sledovat, o který druh je největší zájem a kdo je kdo mezi pavouky. Takže čím dříve ti pavouci dostanou jméno, tím lépe. Přichází velký okamžik. Anonymní pavouček dostane své vlastní jméno. Máme tu z brusu nový druh. Coremionemis je povinná část názvu, to je název rodu. Coremionemis tropix. Tropix, protože pochází ze severu, z tropů, a X na konci je taková hříčka. Je tam, protože se jedná o směsku několika druhů. Je to hříčka pro ty, kteří si potrpí na přesné názvy. Druh tropix dostal svou propustku do našeho vědeckého světa. To, zda ho čekají lovci a překupníci, nebo ochrana, se teprve ukáže. Podle doktora Ravena je však naprosto jasné, co si takový druh zaslouží. Tarantule by měly přežít z jednoho zásadního důvodu. Mají právo být tu stejně jako my. Mají právo existovat. Všechno ostatní je podružné. Tarantule už po zemi chodí více než 300 milionů let. Přežili doby ledové, meteority, mýty i fobie. Ze zájmu moderních vědců mít strach nemusí. Já bych chtěl, aby všichni lidé, kteří se o tyto živočichy zajímají, spojili své síly. Profesionálové mohou spolupracovat s amatéry, takže mezi nimi budou kolovat velice cenné informace a těm pavoukům pak budeme moci pomáhat všichni společně. To je to hlavní, aby se lidé spojili a pomáhali zvířatům. České znění vydobila společnost SDI Media v roce 2010.